Hezký den všem. Chci vám ukázat, jak jednoduše rozbourat vepřovou puňku. Není to nic těžkého, zvládne to úplně každý, stačí se pozorně dívat. Když nebudete vědět, jak dál, pusťte si video znova. Chce to mít trošičku ostrý nůž a na rozdíl ode mě mít maso vychladlé. Čím teplejší maso, čerstvě po porážce, tím hůře zpracovatelné a tím samozřejmě jeden nůž masem hůř. Samozřejmě začneme oddělením hlavy. Je to první krok, a hlava se odděluje za prvním krčním obratlem. Ta se pak nechá použít na maternice nebo na sluc. Následně oddělíme pupek od kýty a odřízneme panenskou svíčkovou. Panenku, když půjdete koupit do obchodu, máte ji bez tohoto palce a zůstává u kýty, tedy samozřejmě většinou. My využijeme celou. Dále oddělíme kýtu od zbytky půlky. Většinou se to dělá hned pod křížovou kostí. Je to úplně jedno, kam říznete, maso je vaše a o nikoho neokrádáte. Vůbec na tom nezáleží. Nožičku tu můžete jak odříznout nožem, tak i odseknout. A pokud máte dobře opaříno bez klupu, tak můžete využít na výrobu, jak na sůd, tak do tlačenek či jaternic. Potom se odplecí. To znamená, ples řezem odtáhneme, špičku nože zařízneme do lopatky a ta se pak oddělí od krkovice. A tady je dobře vidět, že čím teplejší maso, tím hůře zpracovatelné, jak jsem říkal, ten nůž tím masem nejede tak, jak by měl. Zůstává nám půlka bez kýty a plece. Řezem oddělíme od kotlety paždí. Je to vlastně část bůčku bez kosti. Bůček oddělíme od kotlety s krkovicí sekáčkem, lze i odříznout pilkou na maso, už je potom na každém. Bůček můžeme rovnou naporcovat a vlastně tím pádem bude i připraveny porce na uzení, pečení, nebo se to nechá potom uklidit krásně do balíčku, do mrazáku. Ten kraj s tím pažíkem bývá nejlibovější a podle umístění řezu i bez kosti. No a potom velikosti bůčku, jak kdo chce, záleží, k čemu to použije a kolik je vás doma. Nechá se to rozdělit na 5 dílů, 6, třeba jenom na 3, je to opravdu jenom čistě na vás. Tak, máme tady krkovici s kotletou. Odřízneme zbytky po laluku a po pleci a odsekneme kotletu od krkovice. Kam se trefíte, tam to bude, je to úplně jedno, jak to děláte. Znovu opakuji, maso je vaše, můžete ho využít. Se vším všudy. Kotletu z krkovici já osobně kostím, protože mi připadá lepší mít na talíři maso zbytečných kostí, které se nechají využít jinak a lépe. Takže kotleta, ta se vykostí vlastně z jedné strany se nařízne od páteře a potom od žeber. Je to velmi jednoduché, opravdu pár tahů a kotletka je pryč. Žebírka samozřejmě nasekáme, ty se pak použijí na pečení, uzení anebo na vývar do polívek. Opět sekám podle toho, jak se cítím, jaký mám porce. A dávat pozor na to, aby nám nepadaly nádoby, slepičky mají taky chuť, tak ať nám to celé nezasviní. Jim dopřeme samozřejmě jenom takové ty krvavé odřezky, maso si necháme pro sebe. Z krkovice uřízneme chrupavku, která nám tam zbyla po lopatce. Ta se opět nechá využít na vývar, ale smaslou si na nich i pejsci. Je to úplně jedno, je to zanedbatelný kousek. Co se týká mě, tak já když vykoštuji maso, většinou nechávám více masa na kostech, protože ty kosti zpracovávám. Žebírka peču, dělám z nich vývary, nebo třeba i dávám na uzení, tak ať mám maso a nemám to znovu samou kost. Teď máme oddělenou kotletu od krkovice a následně přicházíme k vykoštování plece. Začneme kolínkem, to znamená v kloubku nařízneme, je to krásně vidět. Jeden řez, kloubek je povolený. Objedeme kostičku a kolínko bude pryč. Nechá se to také odseknout sekerou, ale můj názor je takovej, že je vždycky lepší použít nůž než sekáč, kde zůstávají třísky po kostech. Tak a samotné vykoštění plece. Nařízneme podél kosti a sjede se až k lopatce. Samozřejmě musíme příznout i kloubek u lopatky, to se udělá
vlastně jedním tahem a jakoby se to opře trošičku o břicho a zlomí se to ta lopatka v tom kloubku. Tak, teď ji máme nařízlou, objedeme plátek ze zhora lopatky a tu lopatku si z obou stran nařízneme, podřízneme pod kloubkem a lopatku vlastně jenom vytrhneme. Ta bude čistá, bez masa, ta se na vývar moc nepoužívá, spíš jenom tak takový doplněk. Nebudu si tady v tomto videu hrát na nějakého machra. Odborník zná kosti, jak se jmenujou, a nikomu to stejně nic neřekne, každý vidí, o co se jedná. Kočičko, ale nemáš kočičky. Dneska se vlastně nechají využít na cokoliv, na pečení, na guláše, na rolády, je to na každém. Byla nám tady kýta. Teď začneme kolenem. No a ty kolena jsou fakt dobrý. No, uzení, pečení, prostě cokoliv. Tak a opět jeden řez přes kloubek. Zpátky přes maso a koleno je pryč. Jak jsem říkal, nechávám hodně masa u kosti a je to záměrně, protože ty kosti zpracovávám dál. Takže tady bych měl u pádevní kosti správně se říznou pádevní plátek. Ale nedělám to, protože to maso je moje a já chci mít vývary silné. Opět pár tahů, kosti venku. Nechávám to teda i s tou křížovou kostí. Bývá nám poslední kost stehenní. Tu nařízneme podél kosti. Blankou oddělíme vrchní šál a krásně po té bláně pojedeme. Nechá se stehenní kost i loupat, to znamená, že by byla úplně naprosto čistá, bez masa. A já už jsem si říkal několikrát. Kočičko, když mě pomoct? Vývar je o to lepší, když tyhle ty větší kosti přepůlíme, aby se morek dostal do vývaru. To znamená, nasekneme a přerazíme druhou stranu sekáče. Tak kýtu jen tak rozříznu podél blán a je to hotové.